Tak, dobrý večer ještě jednou všem. Už mi přišel zvoneček, tak já už můžu začít. Já odmítám začít bez zvonečku a možná tady prozradím, kdo je autorem tohoto úžasného nápadu. Je to sedící vedle mě nezávislá senátorka Daniela Kovářová, u které jsme toto zvonění viděli na několika seminářích v Senátu a tak moc se nám to líbilo. Já vás ještě představím. Tak moc se nám to líbilo, že zvoneček už od loňska používáme úspěšně zase a musím prozradit zákulisní informace, protože všichni mají rádi zákulisní informace, kdy jsme se připravovali na konferenci a kontrolovali jsme ještě den zpátky, jestli všechno máme, tak tady náš pan ředitel Vlastimil Veselý psal do společného WhatsAppu hlavně zvoneček, ten nezapomenou. Takže i já budu dnes zvonit. Moje jméno tady ještě jednou je Gabriela Sedláčková a jsem provozní manažerkou Společnosti pro obranu svobody projevu. No a protože toto konferenci tak nějak mám na starost jakoby i organizačně, tak se přiznám, že jsem nestíhala poslouchat ty první dva panely, protože jsem vzadu pořád něco organizovala. Tedy se předběžně velmi omlouvám, pokud se s něčím budu opakovat, ale já myslím, že v tomto případě je za prvé opakování matka moudrosti a za druhé já bych ráda, protože jste si mi někteří stěžovali, že se na vás úplně nedostalo, na vaše slova, tak já bych ráda naopak v tomto panelu dala vám prostor větší na vaše dotazy, ať už na jednotlivé panelisty nebo celkově na ten panel a my si ty slova rozdělíme. A to právě proto, že můj panel je na rozdíl od ostatních tak nějak každý vlastně se věnuje trošku jinému tématu, každý z těch mých panelistů. Ty předběžné nebo ty první dva panely se věnovaly většinou jednomu tématu komplexně. Já se budu věnovat nejenom DSA, tedy Digital Services Actu a takzvané MFIE, což vám tady naše panelisté určitě prozradí, co to je, a takzvanému GDI, což jsou nějaká evropská nařízení, ale budu se věnovat svobodě slova víc obecněji a dezinformacím taky víc obecněji a začnu vlastně hned tak trochu svobodou slova mimo to online prostředí, kterým začne právě první panelistka Daniela Kovářová. Ale já teda si dovolím představit, tak jako moji předchůdci, nejdřív všechny panelisty, takže já zde vítám nezávislou senátorku Danielu Kovářovou. Taky pana Lukáše Zeleného z ČTU. Respektive, abych byla přesná, člen rady. Že jo, člen rady ČTU. Taky pana Dalibora Balšínka, šéfredaktora Echa 24. Taktéž vítám Jana Macháčka, komentátora Lidových novin a předsedu správní rady IPPS, tedy Institutu pro politiku a společnost. No a v neposlední řadě mojí kolegyni ze Společnosti pro obranu svobody projevu a řekněme, že politickou komentátorku a odbornici na neziskovky Natálii Vachatovou. Říkám odbornici na neziskovky, když sama v neziskovce pracuje, přitom ona je to největší kritička neziskovek, ale to se brzy určitě dozvíte. Úplně stejně tak, jako u všech předchozích panelů, to uděláme následovně. Každý řečník dostane na úvod slovo, kdy já budu stopovat 7 minut, tak abyste věděli, vy, co jste tu nebyli a neviděli jste ty první dva panely, já budu poprvé zvonit po těch 6 minutách, jenom tak malinko zazvoním, abyste věděli, že máte ještě poslední minutu na to dokončit tu svou řeč a poprosím vás každého o úvodní slovo, třeba i k tomu tématu, kterému jste se sem hlavně přišli věnovat a potom samozřejmě dáme nějaké doplňující otázky, až celý ten panel dojedeme. Poprosím jako první Danielu Kovářovou. Děkuji za slovo, dobrý den a hezké odpoledne. A vy, co jste přijali pozvání Společnosti pro obranu svobody projevu, tak vy určitě máte nějakou obavu o svobodu projevu. Ti ostatní, ti, co tady nejsou, tak ti pochybují o té naší obavě. Oni žádnou obavu o svobodu slova nemají. Oni mluví svobodně, žádné ústrky se jim nedějí a naopak na potvrzení toho, že my tu obavu máme, po nás chtějí kazuistiky. A chtějí ty kazuistiky tím spíš, aby do nich rejpali a aby je odhalovali a říkali, že vlastně ti lidé, kteří jsou třeba stíhaní nebo dehonestováni za své pravdy, tak vlastně ta slova neměli říkat. To jim umožňuje urážet i nás, zastánce svobody slova. A my přitom velmi často nepodporujeme to, co říkají jiní. Velmi často s nimi nesouhlasíme. Ani my tady všichni, nás 50-70 lidí, bychom se přece na mnohých tématech nezhodli. My jenom podporujeme obecný princip svobody slova.
Ty kazuistiky, které po nás chtějí, ty máme. Společnost je má na svých webových stránkách, často je představuje. Aktuální informaci, aktuální pohled toho, jak se třeba stát dívá na svobodu slova, na to, co lidé říkají, můžeme najít v čerstvé zprávě o extremismu a předsudečné nenávisti, kterou velmi nedávno vydalo Ministerstvo vnitra. Já tady mám kousek z té zprávy a něco vám tady ocituju a pokud to náhodou už padlo dopoledne, tak prostě opakování je matka moudrosti, jak řekla Gabriela. Tak zaprvé přímo z té zprávy vyplývá, že extremismus není nijak v právu definován. A teď co pod tím pojmem myslí Ministerstvo vnitra? Jinými slovy, co vlastně ono soudí, že může Ministerstvo vnitra a policie stíhat? Jsou to formy trestné činnosti, o nichž je důvod se domnívat, že byly extremistickými postoji motivovány nebo ovlivňovány. Kdo má důvod se domnívat a kdo to posuzuje? Ptám se já. V té zprávě, která teď už je zveřejněná, visí na stránkách Ministerstva vnitra, se hodně mluví o předsudečné nenávisti. To ta zpráva zase říká, že to je jednání, které je motivováno buď nesnášenlivostí nebo společenskými předsudky. Jako kdyby společenské předsudky byly něco špatného a když je máte, tak jste všichni zlí lidé. Současně se v té zprávě říká, že rok 2023 přál antisystémovému hnutí. A teď zase, co to je antisystémové hnutí? Jenom byste věděli a mohli si říct, jestli jste součástí antisystémového hnutí. To je tavící hrnec občanů nespokojených s různými společenskými, politickými a ekonomickými událostmi. Stačí tedy, když jste s něčím nespokojeni a najednou jste součástí antisystémového hnutí. A výslovně se tam píše, formálně to hnutí používá vlasteneckou etiketu, nicméně reálně v sobě absorbuje prvky vyhovující hybridním aktivitám kremelského režimu. Nesouhlasíte? Všichni jste pro kremelští. Objednávka ke mně zněla, že bych měla říct nějaké statistiky, tak z té zprávy plyne, že v roce 2023 bylo policií zjištěno 181 trestných činů s nenávistným podtextem, 98 pak trestně stíhaných skutků s nenávistným podtextem, obžalováno 90 osob a odsouzeno 50. Je to nárůst, i ta zpráva informuje o nárůstu a my si můžeme říct, jestli nám to připadá jako málo nebo hodně. A byť se v té zprávě říká, že celkem se v naší zemi stane plus minus 50 tisíc trestných činů, tak 50 osob odsouzených nevypadá jako moc, ale pod každým z těch 50 si představte jeden lidský osud, možná úplně zbytečně zničený. Velká pasáž z té zprávy je věnována mediální scéně. A teď je tady, to mi připadlo nejúsměvnější, rovnou té mediální scéně vlastně naší, tak ji ta zpráva nazývá kvazi mediální scéna. Tak jenom abyste věděli, kvazi mediální scéna se vyžívá v šíření nenávistných předsudků. Je to osvědčený nástroj pro ovlivňování veřejného mínění. A teď vám řeknu příklad, který je tam v tabulce uvedený, co jsou to ty nenávistné předsudky a ta sdělení. Muslimové a imigranti jsou teroristé. Páchají kriminalitu, zneužívají sociální dávky. Pokud jste si to někdy mysleli, zjevně jste pod vlivem nenávistných předsudků a pod vlivem kvázi mediálních scén. Muslimové nám vnucují svou víru, zvyklosti a tradice. LGBT komunita je zkažená a společnosti neprospěšná. Jestli si to někdo z vás myslí, jste nenávistní. A zajímavé je, co ta zpráva říká o strachu. Strach je zjevně dvojího druhu. Je strach dobrý a užitečný, který v této zemi můžete mít. Například je úplně v pořádku, když jsem žena a bojím se mužů, protože muži jsou toxičtí. Nebo je v pořádku, když se bojím Green Deal, nebo když se bojím toho, že naše planeta uschne a že nastanou strašné věci v souvislosti se změnou podnebí.
Ale jakmile mám strach o svobodu projevu, o svobodu slova, nebo jakmile se bojím migrantů, nebo se bojím negativního vlivu Green Dealu, tak to je prostě všechno špatně. Dost se zprávou o extremismu. Já chtěla jsem mluvit o fenoménu autocenzury a myslím si, že to je něco, o čem se málo mluví, totiž, že strach, který ve společnosti způsobují ti, kteří nálepkují, tak ovlivňuje ne vás tady v této místnosti, ale naše známé, naše kamarády a lidi, kteří říkají, no víš, radši to neříkej. A zajímavě k tomu přistupují mladí lidé, protože dneska mladí lidé jsou ti, kteří svým rodičům říkají, hele, radši to nevyvěšuj, radši to tam nikam nepiš, maminko, takový komentář ani náhodou. A přeskočím to všechno, co jsem tady měla, já vám řeknu, co nás čeká v nejbližší budoucnosti. Čeká nás povinná klimatická angažovanost. Nevím, jestli se k vám do ruky dostala kniha Tomáše Břicháčka Green Deal, kterou minulý týden představil v Institutu Václava Klause. Na straně 90 je citace z materiálu Evropské rady a komise. S lidmi, kteří změnu klimatu popírají, pochybují o ní nebo zvažují opatření, je důležité rozvinout konstruktivní a otevřený dialog, zatím, tedy jen ten dialog, vycházející z vědeckých důkazů, protože správná fakta jsou prvním klíčovým krokem v boji proti dezinformacím a ve snaze rozptýlit mýty. A krokem číslo 2 pak už bude upálení a hereze. Dobře. Děkuju moc, Daniela. Já možná jenom doplním velmi v krátkosti, protože v té zprávě o extremismu a předsudečné nenávisti, jak jste slyšeli, tak jsou popsána kvazimédia, respektive kvazimediální scéna. A možná, že pro některé z vás, kteří to ještě neslyšeli, tak se stalo relativně nedávno, že no asi rok zpátky, že Centrum pro hybridní hrozby, které je pod ministerstvem vnitra, to znamená tím samým ministerstvem, které vydalo tuto zprávu, sdílelo tweet společnosti pro obranu svobody projevu a napsalo, že jsme jako nějak se tam nad náma pohoršovalo a my jsme je vyzvali k tomu, aby teda napsali, čím je jako pohoršujeme. A v té jedné zprávě, kterou nám poslali přes novináře deníku N, tak bylo, že sdílíme takzvaná kvazimédia. Takže my jsme nelenili a protože nám tam taky stejně jako paní senátorce chyběla definice, jsme se doptávali, co to teda znamenají ta kvazimédia a dodnes, a je to už rok, ač jsme poslali dopisy jak datovkou, oficiální cestou, mailem asi na 20 e-mailových adres, tak dodnes jsme bohužel tu definici nedostali. Tak já moc děkuju a teď poprosím Lukáše Zeleného z Rady ČTU. Hezké odpoledne, já děkuju za přizvání k dnešní konferenci i za slovo a těší mě velký zájem o problematiku mimo jiné nařízení DSA a postavení Českého telekomunikačního úřadu jako toho národního koordinátora digitálních služeb. Já jsem si udělal poznámky, abych se tak držel toho, co bych chtěl říct, ale je mi jasné, že to nestihnu, že zvoneček mě přeruší. Tak začnu pár poznámkami k nařízení DSA. Již od 17. února letošního roku je nařízení o digitálních službách známější pod zkratkou DSA, kterou budu i já nadále používat, je to kratší, tak je plně účinné. A úmyslně říkám plně účinné, protože ve vztahu k těm velmi velkým platformám, kam spadají předně sociální sítě a ty velké internetové vyhledávače, tak je účinné již od srpna loňského roku. Přesto tedy od toho 17. února, od té plné účinnosti, všichni online, poskytovatelé online zprostředkovatelských služeb působících v Evropské unii mají povinnost plnit povinnosti, které z toho nařízení vycházejí. Vím, že pan Veselý upozorňuje na nějaké subjekty, které neplní tyto povinnosti, dokonce mi je i zmiňoval. Druhou poznámkou, kterou mám, je, že usnesením vlády České republiky ze 16. srpna loňského roku, tak vláda schválila vlastně postup k zajištění koncepčního zajištění vymáhání těch evropských digitálních agend. A tento materiál mimo jiné obsahuje, že tím národním koordinátorem digitálních služeb v České republice má být Český telekomunikační úřad.
Jeho úkolem bude vlastně dohlížet na ty poskytovatele, kteří jsou usazení v České republice. Co je ale důležité říci, že byť je tady usnesení vlády, které říká, kdo má být tím koordinátorem, tak tu není takzvaný adaptační zákon, který by ty kompetence, které úřad potřebuje, aby mohl někoho zkontrolovat, mohl někoho třeba sankcionovat, pokud porušuje usnesení, buď ustanovení zákona nebo toho evropského nařízení, tak to lze činit pouze a jen na základě zákona. Česká republika je právní stát a nestačí nám usnesení vlády nebo nějaký jiný dokument k tomu, aby mohly být zahajovány kontroly s kýmkoliv. Je k tomu potřeba zákon. Tímto zákonem je návrh nového zákona o digitální ekonomice, který se v současné době nachází v legislativním procesu, konkrétně je projednáván legislativní radou vlády. Můj osobní názor je, že ten zákon nebude účinný dříve než někdy na počátku příštího roku. Považuji spíš za nepravděpodobné, že by to bylo dříve. Určitě stojí za zmínku, že Česká republika není jediná, kdo trošku se s tím, nechci říct courá, to je ošklivé slovo, ale kdo má jisté zpoždění. Pouze 20 ze 27 členských států Evropské unie zvolilo národního koordinátora digitálních služeb a pouze 7 členských států Evropské unie má adaptováno. Asi za zmínku stojí, že je to třeba Rakousko, Maďarsko, Itálie, Finsko, Irsko, což je velmi důležitá země z tohoto pohledu, Malta a Dánsko. Irsko je důležité z toho pohledu, že tam jsou vlastně usazené všechny velké sociální sítě, respektive ty velmi velké online platformy. Po tom drobném úvodu k nařízení bych rád zmínil něco, protože ve společnosti, a i paní senátorka na to upozorňovala, jsou tady nějaké obavy, a já říkám, jestli oprávněné, neoprávněné, nepřísluší mi to hodnotit, jsou to obavy z toho, že nařízení řeší nezákonný obsah, a jak ho řeší. Nařízení DSA samozřejmě obsahuje slovní spojení, jako je nezákonný nebo nelegální obsah, ale nedefinuje ho. Ono neříká, co je, nebo co má být považováno, nebo nemá být považováno za nelegální, nezákonný obsah. Co je nezákonné, musí definovat jiné právní předpisy, a to buď národní, nebo evropské právní předpisy. To nařízení v podstatě vychází z nějakého principu a říká, co je nezákonné offline, má být nezákonné i online. V České republice byste určitě přišli na to, které právní předpisy definují nezákonný obsah. Jsou to trestní předpisy, zákon o právu autorském, ochrana osobních, pardon, ne osobních, autorských práv, ale jsou to pak třeba i nějaké neschválená léčiva, neschválené doplňky stravy, nelegální hazardní hry. To jsou předpisy, které definují, co je nelegální a nemá být šířeno ani v online prostředí. Jistě vás napadá, kdo bude posuzovat, co je a co není legální. Budou to sami ty platformy, na které se dozvědí o tom, že tam mají nějaký nelegální obsah, respektive některý uživatel je na to upozorní a oni sami mají vyhodnotit, co je a co není legální. Nepochybné je, že asi budou vznikat nějaké spory ohledně toho, nějakého posuzování, a ten, kdo pak bude rozhodovat takový spor, bude buď soud, to je ta instituce nebo ta autorita, která bude rozhodovat ve vzniklých sporech, anebo, a to je to, o čem bych tu měl i mluvit, ale je mi jasné, že když koukám na čas, tak to nestihnu, ale věřím, že v diskuzi na to prostor bude specializovaný subjekt mimo soudního řešení sporu, který bude na území České republiky certifikovat Český telekomunikační úřad podle kritérií, které stanoví to evropské nařízení a podle kompetencí, které by našemu úřadu měl svěřit právě ten zákon o digitální ekonomice. Rád bych jenom ještě zmínil pár povinností poskytovatelů hostingu, respektive těch digitálních nebo online platform, které jsou v nařízení DSA. Poskytovatel nebo
třeba ta sociální síť musí umožnit snadné a uživatelsky přívětivé oznamování nelegálního obsahu, ideálně k tomu udělat nějaký snadný a snadno dohledatelný formulář. Většinou ty formuláře jsou někde skryté a velmi těžce se nacházejí, takže umožnit snadné oznámení, potvrdit přijetí takového oznámení, rozhodnout o tom a oznámit to tomu stěžovateli a hlavně odůvodnit, proč zda vyhověl nebo nevyhověl a poučit ho o nějakých možnostech obrany. Ale na druhé straně je tady třeba někdo, kdo tam dal na sociální síť nějaký příspěvek a byl mu odstraněn. Tak tomu musí být vysvětleno, proč byl nějaký příspěvek odstraněn a opět musí být poučen o možnostech nápravy. Já bych rád i zdůraznil to, že ono se to dělo samozřejmě po celou dobu existence těch sociálních sítí, že byl moderován obsah, byly skrývány příspěvky, byly mazány příspěvky, ale nikdo nevěděl, v jakém rozsahu, nikdo nevěděl, podle jakých pravidel se to děje, nikdo nedostával informace ani poučení o tom, jak se má bránit. To nařízení vlastně říká, tohle všechno by ti uživatelé třeba těch sociálních sítí měli dostat a zároveň každá moderace toho obsahu na území Evropské unie musí být oznámena do rejstříku. Od toho srpna loňského roku do dnešního dne je tam téměř 18 miliard záznamů o moderaci obsahu. To číslo je takhle vysoké, ale nemyslíme si, že dřív se to nedělo. Dělo, jenom jsme to nevěděli. Teď se to musí vlastně oznámit třeba do toho rejstříku a být poučen o rozhodnutí i o možnostech obrany. A už mlčím. Já moc děkuju za prvé za akceptování zvonečku a za druhé Lukáše Zelenému za výklad, co vlastně bude mít všechno na starost ČTU. Já věřím, že vám vyvstává v hlavě stejně jako mě spousta dotazů a nechme se je prosím na potom. Poprosím Dalibora Balšínka, šéfredaktora Echa24 o úvodní řeč. Dobrý den, děkuji za pozvání na tuto konferenci a ty dva akty nebo ty dvě nařízení, o kterých se tady bavíme, jak je to, ať je to DSA nebo EMFA, jsou v podstatě důkazem rozpadu a destrukce právního státu. Obě dvě tady ty nařízení, která se tady objevují, vyjadřují rezignaci státu na dodržování stávajících norem. Je to charakteristické pro celou Evropskou unii, která se snaží novými dalšími regulacemi v podstatě sešněrovat život lidí ve společnosti a zároveň tím přispívají k destrukci právního státu. Proč mluvím, že dochází k destrukci právního státu? Je největším problémem, který samozřejmě v mediálním nebo v digitálním jako prostoru jsou sociální sítě. Sociální sítě a velké digitální platformy na rozdíl od všech vydavatelů nebo provozovatelů webu nemusí a nedodržují zákony tak, jak je třeba musíme dodržovat my. My jako vydavatelé, jako provozovatelé neseme plnou zodpovědnost za obsah, neseme i odpovědnost za to, co se třeba objevuje v diskuzích na našem serveru, byť my sami nejsme toho autorem. Existuje dokonce rozsudek Evropského soudu, který potrestal jeden pobaltský web, myslím, že to bylo v Litvě, za to, že se objevil negativní komentář, nějakého anonymního přispěvatele k nějakému výrobku, k nekvalitnímu výrobku, tu odpovědnost nesl ten provozovatel toho webu a nikoliv ten, kdo ten komentář napsal. Já myslím, že celý ten problém, který tady nastává, je v tom, že ty velké mediální platformy, které destruují ten mediální trh, že nebyly státy donuceny, aby dodržovaly zákony. Proč tomu to tak je? To si můžeme třeba vysvětlit tím, jak se choval Facebook nebo sociální sítě při posledních amerických volbách, kdy jednoznačně nahrávali demokratickému kandidátovi na úkor toho republikánského. Ten stát je samozřejmě mnohem silnější než ty platformy. Nechává ty
platformy vydělávat a když potřebuje zasáhnout, tak to udělá v podobném případě, tak jak se to dělo v případě Facebooku a Twitteru v posledních prezidentských volbách. Ostatně dokonizují to i Twitter Files poměrně přesvědčivě. To, že se nevymáhá zákon, a já vím, že řada z vás nebude toho fanoušek, ale jako pokud má existovat nějaká pravidla a bez pravidel žádná společnost nemůže fungovat, tak ten dohled nebo respektive to vymáhání práva mělo jít primárně vůči sociálním sítím. A v souvislosti s tím si tvrdím, že je obrovský problém sociálních sítí je existence takzvaných těch všech anonymních účtů. Já jsem přesvědčený o tom, že pokud někdo vyjadřuje nějaký svůj názor, tak by měl za něj nést odpovědnost. A to znamená, že by ho tu odpovědnost má nést minimálně v tom, že se k tomu svému jako názoru přizná. Pokud jako toto, pokud nejsou dodržována základní elementární pravidla jako diskuze, tak ta společnost nemůže fungovat. A to, že státy nevyžadují pravidla po sociálních sítích, tak to samozřejmě vede k opatřením jako je DSA anebo EMFA, která se na první pohled tváří, že chce přispívat k ochraně novinářů, ochraně novinářské práce. Ve skutečnosti to vede jedině k tomu, aby ty média byly ještě mnohem více šněrovanější, než jsou, protože v souvislosti s EMFO vzniká nový regulační úřad, je svěřována odpovědnost nebo pravomoc různým neziskovým organizacím, a to není nic proti vám, ale problém těch neziskových organizací je především ten, že stát se zbavuje zodpovědnosti za nějaké rozhodnutí a deleguje na ty neziskové organizace, které nemají kompetenci, pravomoc ani žádnou zodpovědnost. Když se podíváte na všechny ty spolky, které nějakým způsobem nálepkují ostatní média, ať se jedná o ten spolek Nelez nebo Manipulátory, tak to jsou jednoznačně ideologické organizace, které hodnotí ne podle faktu, ale podle toho, zda to vyhovuje jejich vidění světa. A to je ten největší a zásadní problém a pokračování rozpadu právního státu, kdy stát se vzdává úmyslně, zcela jednoznačně úmyslně, protože ty neziskové organizace jsou financovány primárně z veřejných peněz. Vzdává se té zodpovědnosti, přenáší někde jinde a také vlastně se vyvinuje z rozhodnutí, které by byly nepopulární. Umožňuje jim také samozřejmě umožňuje jim to trestat ty média selektivně, trestat ty platformy, které nevyhovují té současné ideologii. Je tady minimálně polovina těch lidí, minimálně polovina z vás, která zažila bolševika. A to, co tady četla paní senátorka Kovářová, tak to nám přece připomíná jako politické školení mužstva, že jo? Tak jako když tomu nerozumíte, tak vás prostě vyškolíme. Je to podobné, jak to pořád probíhá v Číně, tak když nerozumíte naše ideologie, nerozumíte fungování našeho státu, tak my vás přeškolíme v první fázi. Pak může následovat ta další fáze. Problém celého toho je, že ten proces je nezastavitelný a jediná odpověď je to, přijít k evropským volbám a volit politické strany, které nekolaborují s praktikami současné progresivistické socialistické Evropské unie. Já moc děkuji Daliborovi Balšinkovi. Já možná ještě malinko doplním, co říkal tím,
že bych ráda řekla, že ten můj panel vypadá možná jako příliš jednonázorově, nediverzitně, nebo nevím, jak to říct, že možná to vypadá, že jsme se sem měli pozvat někoho, kdo by víc mluvil proti nám, a my jsme se snažili, jenom chci říct. My jsme se snažili, oslovili jsme Seznam.cz, který jsme oslovili jako první, a to z toho důvodu, že možná víte, že my sbíráme případy, kdy se lidé cítí být cenzurováni na sociálních sítích, a sbíráme ze sociálních sítí, ale nám se velmi často a poslední dobou čím dál častěji stává, že naši čtenáři nám posílají, ale my jsme byli cenzurováni ne na sociálních sítích, ale v klasickém médiu typu Seznam.cz, nebo třeba iDnes.cz, nebo například Aktuálně.cz. A tak jsme si řekli, fajn, my se jim teda ozveme, protože oni nám posílají důkazy, za co byli cenzurováni, a bylo to třeba jenom, že kritizovali Piráty úplně jakoby slušně. My se jim ozveme a budeme s nima teda řešit tu moderaci toho obsahu, jak ji vlastně a na základě jakých jako pravidel ji dělají. A tak musím říct, že mi to opravdu stálo hodně práce, asi měsíc naléhání na Seznam, kde nakonec nás teda odmítli, že možná, dokonce se slovy, možná, že vyděláte něco špatně, když vás všichni odmítají v diskuzi. Aktuálně a i dnes vůbec nereagoval asi dohromady snad na 300 mailů, na různý e-mailové adresy. Takže tu máme Dalibora Balšinka samozřejmě rádi, ale chtěli jsme tu trochu víc diverzitu názorů, a ještě se určitě s Daliborem dostaneme k té moderaci sociálních sítí, teda ne sociálních sítí, ale naopak komentářů. Sekcí. Děkuju moc a já poprosím Jana Macháčka z IPPS a z Lidových novin o úvodní komentář. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já bych možná jenom teďka navázal na to, co teďka Gabriela říkala. Naše instituce taky pořádá každý rok pravidelně konferenci na to samé téma jako Společnost na ochranu svobody projevu, a hlavně v těch prvních ročnících jsme se dost usilovně snažili o to právě, aby spolu diskutovali nejenom tedy my jako zastánci svobody slova, ale i ti bojovníci s dezinformacemi. Nutno říct, že jak se ta, a je to i důkazem toho, jak se ta atmosféra ve společnosti vyhrocuje a vyhraňuje, tak v tom posledním ročníku už se nám to moc nepovedlo. A my zastánci svobody projevu jsme samozřejmě byli v převaze, takže trošku podobně to logicky vypadá tady, ale je to škoda, ale není na tom nic symptomaticky českého, podobně se to vyhrocuje všude ve světě, prostě bubliny spolu, ozvěnové komory spolu nekomunikují. Já bych jenom za sebe chtěl říct, že důvod, proč se tomu věnujeme i já osobně, zaprý se považuji trochu za fundamentalistu, tedy z svobody projevu, považuji se za velkého příznivce americké ústavy, která je mi nějakou inspirací celoživotní, a rád bych zde teda zmínil to, že považuji to, jak je v americké ústavě definována svoboda, nejenom tedy slova a projevu, ale všechny ostatní svobody, považuji za zásadní a daleko, řekl bych, superiorní proti jiným systémům v západním světě, protože americká ústava říká zcela jednoduše, co vláda nikdy neudělá, a vymezuje ty svobody negativně. To znamená, že říká, že vláda, míněno tím teda v Americe kongres, nepřijme nikdy zákon, který omezuje svobodu slova. Míní se tím ale samozřejmě svoboda tisku, tehdy Freedom of the Press, to má svoji historii z americké revoluce, z doby války na nezávislost, kdy se Američané báli toho, že by se tiskárny, tiskařské stroje mohly dostat do rukou prostě agentů britského impéria. Takže to má velmi konkrétní důvody. Svoboda projevu jako takového v americkém systému omezena je. Ta svoboda se týká politického projevu samozřejmě, takže všichni jste asi, kdo jste byli v Americe, zažili to, že nemůžete
pokud byste chtěli za svobodu projevu považovat pití piva z plechovky, tak to politický projev není. Pokud se někde chcete slíkat do naha, tak to taky politický projev není. Zatímco bohužel nám v Evropě se to může jevit jako nepřijatelné, když někde se budete převlékat za Ku Klux Klan nebo prostě popírat holokaust veřejně, tak to se v Americe smí, protože to je politický projev, jakkoliv se nám to v Evropě asi oprávněně ohledně toho holokaustu zrovna nelíbí. Já bych rád řekl, že jsem přesvědčen o to, že dezinformace tady byly vždycky a co je společnost společností a člověk člověkem, se vždycky šířily dezinformace, vždycky jim propadá podobné procento společnosti a vždycky společnost propadá panice, že prostě ty dezinformace ji nějak přemůžou. V době, kdy v Británii se šířily letáky, takzvané leaflets, obrovskou rychlostí se tiskly prostě pomluvy, házely se do schránek po Londýně, šířily se to rychlostí větru, v podstatě srovnatelnou s dnešním internetem, takže bylo to tady vždycky, není to nic nového, jenom se mění technologie a společnost logicky propadá panice, která se u nás stupňuje tím, že samozřejmě válka je tady blízko a společnost je nervózní. Když je válka, tak samozřejmě první obětí války je vždycky pravda, takže v rámci války se používá propaganda, obě strany používají propagandu a zase to tady bylo vždycky. Představme si, já nevím, kdybychom si představili bitvu u Thermopyl, tak taky tam asi běžel nějaký prostě agent a měl nějakou dezinformaci, nějakou propagandu schovanou v nějakých antických trenýrkách. To s tím si buďme prostě jisti. Neděje se vůbec nic vlastně zvláštního. Děje se zvláštního to, že tu máme jiné technologie a musíme se s tím nějak srovnat. Nejlepší způsob, jak podle mého soudu bojovat s dezinformacemi nebo se jim bránit, je vzdělání. Společnost musí investovat do vzdělání a vzdělávání, což se zrovna moc neděje, nebo neděje se to v takové míře, jako bychom si představovali. A také je potřeba, aby společnost podporovala nějakým způsobem, vzhledem k tomu, že jsme trošku takový, tady přede mnou byl Dalibor, trošku druh na hranici vyhnutí, aby podporovala klasická média, protože v klasických médiích se ověřuje obsah a to médium je odpovědné za ten obsah, který vytváří. A víme, že tato vláda zrovna, která u nás vládne, se pokoušela zrovna na ty bojovat s dezinformací, mimo jiné tím, že se pokoušela uvalit likvidační daň z přidané hodnoty na klasická média, která zrovna jediná s těmi dezinformacemi bojují. Souhlasím s tím, co tady bylo. Teď mě ten zvonek znervoznil trošku, takže k neziskovkám. Ještě myslím si, že pokud máme svobodu projevu my, kdo tedy nejsme spokojeni prostě s tím tažením a s tím naháněním dezinformátorů, tak si na druhou stranu musíme prostě taková je realita brát v úvahu i to, že i ty neziskovky, které prohánějí údajné dezinformátory, mají taky právo na svobodu slova. Jediné, co je a projevu, jediné, co je k diskuzi, samozřejmě do jaké míry je má dotovat stát z našich daní, ale jakkoliv se nám to nelíbí, to, že oni něco publikují a publikují nějaké seznamy a tak dále, což nám přijde ve slušné společnosti nepřijatelné a má to velice nepříjemné konsekvence pro ty konkrétní lidi, tak pokud je tedy svoboda projevu, je bohužel svoboda projevu i pro ně. Co by mělo být ale hlídáno, je do jaké míry tedy získávají dotace ze státního rozpočtu a další v diskuzi.
Děkuji moc. Honza Macháček říkal, že má pocit, že dezinformace tu byly vždycky. Já si myslím, že kdybychom si tady dali všichni ruku na srdce a přemýšleli nad tím, jestli jsme někdy zalhali, což vlastně je dneska považováno teda za nějakou dezinformaci nebo mezinformaci a mělo by to být trestané, tak tady nás moc už asi nezůstává sedět. No a další k diskuzi teď poprosíme o poslední úvodní řeč kolegyně Natálí Vachatovou ze Společnosti pro obranu svobody projevu. Děkuji, dobrý den, všechny vás zdravím. Já jenom, Gabče, než mi to stopneš, tak jenom upozorním pana Balšínka, neodpustila bych si to. My jsme neziskovka, ale nejsme dotovaní státem a jsme na to patřičně hrdí, takže zatímco náš provoz financujete vy dobrovolně, tak jejich provoz financuje každý jeden z nás a to je ten základní problém. Tak a teď tedy už k tomu, co jsem se připravila já. Já začnu takhle. Představte si, že jste politik, politický subjekt nebo dokonce nějaké nadnárodní uskupení, které dosáhlo ve svém vlastním světě ideálu. Nikomu se nemusí zpovídat, nikdo ho neobtěžuje nějakými dotazy, nikdo nespochybňuje to, jak se chová a které kroky dělá. A navíc to ani nemusí dělat sám. Má někoho, kdo to všechno elegantně udělá za ně. A takovou berličku, o kterou se vždycky může opřít a říct, to mi ne, to oni. Tak pro ty vládnoucí struktury je to asi možná až jako ten dokonalý svět. Pro některé z nás to může být docela hrozivé. A já tedy musím říct, že tou EMFou, tím přijetím EMFA, se tady tomu můžeme nebezpečně přiblížit. Když EMFA vznikala, tak paní Jourová se netajila tím, že vzniká jako bič na země neposlušné, jako je Maďarsko nebo Polsko. Protože jak víme, tak média v Maďarsku a Polsku jsou více konzervativní a jsou nepoplatná za tím anti-woke ideologii. To se paní, woke ideologii, jsou anti-woke, pardon. Tady každý se dneska tak jako hezky přeřekl, já taky. No a nejsou anti-woke, přesně tak, a oni to potřebovali, to se jim nelíbilo, tak přišli s unijní legislativou, která by měla to mediální prostředí ovládnout v těch zemích. A tak vzniklo EMFA. A tady už několikrát zaznělo to, že my tím odhlasováním EMFY v podstatě předáváme ty pravomoci další, v pořadí další, Evropské komisi. V podstatě s tím vzdáváme kontroly nad nimi. Zaznělo to, že ta EMFA přinese jakýsi rating médií, na základě kterého se budou ta média rozdělovat na hodná a zlá, těm hodným se budou poskytovat hojné finance. No a co se bude dít s těmi zlými? Tak tam se bude omezovat reklama a můžeme si jenom představovat, co se bude dít dál. Určitě nedosáhnou na peníze, z kterých jsou živy. A ještě otázka, která z nich budou dotovaná a která z nich tedy dotovaná nebudou. Další věc je ta, že ten, a to už tu taky zaznělo, pro ty, kteří tu třeba nebyli, ty první dva panely, tak vlastník bude mít omezené možnosti, jak zasáhnout do té struktury, jak vyměnit novináře, jak vyměnit šéfredaktora. No a já se zamýšlela nad tím, kdo takový rating tady v Čechách bude vlastně sestavovat. A než se k tomu dostanu, tak je možná třeba říct, kým se inspirovali. A mně napadá taková paralela s britskou neziskovkou, která se jmenuje GDI, Global Disinformation Index, a nazývá se vznešeněji, teda je to ratingová agentura, jo? Ačkoliv je to skutečně neziskovka. Ta vznikla v roce 2018 a vznikla záhy poté, co Evropská komise představila Evropský kodex zásad proti šíření dezinformací, takže bylo jasné, že tudy poteče spousta peněz. Tato britská neziskovka byla hojně financovaná americkou vládou, ta ji pak přestala financovat, a taky Sorosovou Open Society Fund, kdyby OSF. Kdyby to někdo nevěděl, tak Sorosova OSF rozděluje 1,5 miliardy amerických dolarů ročně neziskovkám a už od roku 1979 pomocí těchto financí a těchto neziskovek ovlivňuje vnitřní situaci nejrůznějších států. U nás v České republice má například za úkol
podporovat informování občanů o přínosu migrantů a taky o klimatické spravedlnosti. No a není, je zajímavé, že ten George Soros, který založil tu neziskovku, ji předal Alexovi, svému synovi, a pan Alex v zimě navštívil Petra Pavla. Tak mocná ta neziskovka je. No a to GDI, abych se k tomu vrátila, měla za úkol monitorovat index dezinformací na tom kterém webu, jo? A sestavovat seznamy. Ten černý spojmenovala to hezky dynamický vylučovací seznam. A co je zajímavé, tak rozhodně na něj neumisťovala média jenom za to, že dezinformovala. Naopak, velmi záhy po založení změnila a rozšířila svou působnost o to, že bude hlídat i obsah, který je problematický, škodlivý a rozdělující společnost. Takže velmi rychle na ten seznam začaly přibývat weby a média, která prostě jenom obsahovala anti-LGBTIQ plus nějaké narrativy, témata. A ten kolos, jak on vlastně funguje? Funguje tak, že médium zadá reklamce nějakou kampaň. Ta reklamka nějakými automatickými prostě výběry to pošle technologické platformě, aby vybrala nějak jako automaticky nějaké weby, kde ta kampaň bude rozmístěna. A ta technologická platforma spolupracuje s tím GDI, který udává nějaký rating. A těm, kteří mají špatný skóre, tak tam není doporučeno tu reklamu rozmístit. Co to ve výsledku znamená? Ve výsledku to znamená, že některé ty weby prostě dostanou málo reklamy. A málo reklamy znamená málo peněz. A málo peněz znamená konec toho média. To je ten princip. To je první princip. Druhý princip je ten, že spoustu korporátů se proto proaktivně hlásí. Takže například takovým krásným příkladem je firma Xandr, což je reklamní analytická společnost Microsoftu, která si vyloženě proaktivně ten seznam vyžádala, protože nechce podporovat nepřínosný obsah. Ježišmarja, minuta. No, takže dobrý, rok 2022 GDI vyvrcholila, vydala prostě seznamy 10 webů těch nejvíc rizikových a tam se umístily vlastně nejčtenější konzervativní média, to je jedna věc. Mezi těma správnýma byly ta liberální, mimochodem ta, která přinášela paradoxně dezinformace, jako Steelův spis, který byl vlastně špatně, a nebo Hunterův notebook, který přibyla dezinformace a nebyla. No a zkrátka, vynechám spoustu věcí a přejdu na to, kdo to bude dělat v Čechách. Nabízí se známá firma Nelež, neziskovka, kterou vede Bob Kartous a která už vlastně takový seznam sestavený má a která spolupracuje s GDI, jehož je partnerem, a taky například se slovenskými konšpirátory, o kterých tady mluvil před mnou pan Novák. A tato neziskovka tam působí 3 lidé, my se o ní nic moc nedozvíme, protože jsou velmi opět netransparentní, ale působí tam Roman Čihalík, působí tam Bob Kartous, který je vyšetřován za netransparentní, tedy financování Pražského inovačního institutu, a František Vrábel, který čelí exekuci. A já tady, jestli stihnu, tak jenom ocituju jednu věc. Pan Čihalík se, který dělá teda v poli online marketingu, vyjádřil tak, že naše aktivita není politická a pracujeme bez nároku na honorář. A já teď budu citovat teda jednu věc. Protože podle údajů z oficiálního webu vlády USA jenom v roce 2021 dostali $95,000 na svoji činnost. A ta činnost zní podporovat dosažení cílů a záměry politiky USA, prosazovat její národní zájmy a zvyšovat národní bezpečnost informováním a ovlivňováním zahraniční veřejnosti a rozšiřováním a posilováním vztahu mezi lidem a vládou Spojených států a občanů zbytku země. Takže jenom měli bychom se možná zamyslet, jestli náhodou to řešení nedokáže napáchat při prosazování národních zájmů cizích mocností u nás nakonec více škody, než ten problém samotný. Moc děkuji, Natálie.
Já jsem se už teda vypla stopky a teď už pojedeme vlastně do těch 4 hodin, což už je jenom půl hodina, tak nějak improvizovaně. Já chci dát hodně prostor vám a chci dát prostor i panelistům, kteří na sebe vzájemně možná někteří chtějí reagovat, už se mi tady v průběhu hlásili. Ale já možná teda, než ještě to uděláme, tak velmi v rychlosti zrekapituluji, o čem jsme tady vlastně mluvili, protože, jak jsem už zmiňovala, tak ten můj panel je takový rozblemclý do vícero témat, což by stálo samozřejmě za to každé to téma probrat zvlášť na jedné konferenci. Protože je to velmi složité téma, je to velmi dlouhý spis Evropské unie a jak už Natálie před chvílí říkala, je to vlastně právo evropské, to znamená právo, které je nadnárodním právem. Bavili jsme se o DSA, Digital Services Actu. My jsme, a netajíme se tím, ve Společnosti pro obranu svobody projevu velkým kritikem DSA, i když samozřejmě vidíme i nějaké jeho pozitivní stránky a můžete si přečíst víc na našich stránkách, co přesně jsou pro nás ty obavy, které tam máme, které DSA může obsahovat a samozřejmě to dopadá právě na svobodu projevu. A já možná ještě řeknu důležitou věc, ke které jsme se vlastně nedostali, i když tady pan Zelený velmi správně se snažil popsat, kdy co bylo implementováno, kdy to nabude platnosti a tak podobně. Na nás samozřejmě, jak už jsem říkala, my 3 roky sbíráme případy cenzury ze sociálních sítích. Cenzury dávám cíleně do uvozovek, protože my teprve vyhodnocujeme, jestli to cenzura je nebo ne. A rádi je samozřejmě tady ČTU poskytneme, jak vidíte, tak jsme v ČTU v blízkém kontaktu, snažíme se s tím nově určeným koordinátorem, kterého stanovilo Ministerstvo průmyslu, komunikovat a jsme za to velmi rádi a děkujeme, že tam ta komunikace probíhá a vidíme na té druhé straně opravdu snahu o nějakou komunikaci, která vyústí v nějaké řešení. Ale jenom abyste věděli, tak nás se velmi často teď obrací lidé, kteří nám říkají, vy jste ale na všech vašich slyšeních spolu s Ministerstvem průmyslu slibovali, že někdy v únoru bude zaveden Digital Services Act a že pak už vlastně to bude řešit všechny problémy, které my máme s tou cenzurou, které vy jste, když jste odevzdávali petici zákonodárcům, pojmenovávali. A to jsou právě ty problémy typu, proč jsem byl smazán, proč jsem byl zablokován, byl jsem opravdu teda jako mimo zákon, choval jsem se nezákonně a tak podobně. No a ono to tak nějak vypadalo, jak nám to bylo předběžně říkáno našimi zákonodárcemi, že právě od únoru tohoto roku už to bude vyřešeno a všichni, kdo budete zablokováni, tak dostanete zpátky zprávu, jestli jste byli zablokováni oprávněně nebo ne, když podáte nějakou jakoby reklamaci. Ale jak už pan Zelený naznačil, no tomu tak samozřejmě v současné době není a dokonce pravděpodobně ani úplně nebude, protože Facebook sídlí v Irsku a my, když tu máme koordinátora, který to bude nějakým způsobem předhodnocovat, tak úplně vlastně nebude umět dát, můžete určitě, můžete na to pak reagovat, nebude umět dát potom to úplně finální jakoby řešení. A k tomu se ještě dostaneme. Potom jsme mluvili o MFIE, což je vlastně, dá se říct, že podobná problematika, která se ale vztahuje k médiím, k mediální sféře. Tam samozřejmě bychom se mohli dlouho bavit o tom, jak moc to naše média ovlivní. A mluvili o tom, jak Honza Macháček, tedy Libor Balšínek, kterým vlastně budou třeba i brány pravomoce, jak tady o tom mluvila kolegyně, třeba i vyhodit určité novináře, šéfredaktory a tak podobně. Bavili jsme se o GDI, britské neziskovce, od které se pravděpodobně MFA inspirovala. A bavili jsme se o neziskovkách jako takových. Já se to dovoluji možná trošku ostře nazvat podle Roberta Kociana, našeho dalšího spolupracujícího, který napsal knihu Politické neziskovky Progresivní hydra. Je tam pochod institucemi, kdy nevolení aktivisté, nikým nevolení aktivisté rozhodují o našich životech, ať už v neziskovkách nebo v akademiích. A samozřejmě se můžeme dlouho bavit o tom, zdali je v pořádku, že ten nejenom stát, ale také Evropská unie dává neziskovkám takový pravomoce a zdali my, když ještě navíc platíme z našich daní, zdali my to tak chceme. Jestli by třeba nejdřív neměla o tom proběhnout nějaká veřejná debata. Můžeme se tady bavit o různých zákonech, které se dají třeba proti tomu na národní úrovni dělat, což se třeba pokusil například v Maďarsku Orbán v roce 2016-17, ale Evropskou komisí byl pak zažalován
blokován a zákon byl schozen ze stolu, kdy chtěl právě velkým neziskovkám financovaným ze zahraničí dát jako větší kontrolu, stejně tak jako je nad politiky. Takže je to velmi složitá problematika. Já moc doporučuji a budeme moc rádi, když budete sledovat nejenom naše další konference, ale především naše webové stránky a hlavně taky rozhovory, které se všemi těmi nejenom panelisty, které tu máme, ale i se spoustou dalšími lidmi budeme do budoucna dělat a budeme se těm tématům opravdu dohloubky věnovat. A já už teďka možná nechám reagovat panelisty navzájem na sebe, pokud někdo něco má, začne Daniela Kovářová. Já mám tři poznámky. Dalibor Balšínek mě inspiroval svým tvrzením, se kterým budu nesouhlasit, že ten proces, zejména ten proces směrem od Evropské unie k nám, ten propad těch všech evropských směrnic, nařízení, že je nezastavitelný. Já chci být optimistka. Já si myslím, že se nesmíme dát, že se musíme postavit, že každý z nás musí, a to prosím vás všechny, protože každý z nás na svém písečku, ve své domácnosti, na svém zahrádce, práci mezi svými sousedy, prostě musí odvést kus práce, třeba jenom tím, že se postaví autocenzuře a že někomu, kdo má úplně praštěný, divný, popíračský názor, řekne, tak ten svůj názor řekni, já s tebou můžu nesouhlasit, ale řekni ho, protože každý, komu dovolíte, aby řekl svůj názor, tak tím rozšiřujete prostor pro sebe a pro všechny ostatní. Tak já pevně doufám, že když půjdete k volbám i na podzim, i příští rok, takže nakonec se dostanou ke slovu ti politici, kteří za mnou nebudou pak chodit jako někteří senátoři na záchod a nebudou říkat, hezky jste to řekla, víte, já bych se taky postavil proti, ale v tom klubu bych potom s nimi nevydržel. První poznámka. Druhá poznámka, ke které mě inspiroval pan Macháček, že totiž řešením by bylo vzdělání. Výborný, jsem pro, ale podívejte se na naše školství. Kdyby to školství, které je základem a učí naše děti, nebylo v tak strašném stavu, tak bych řekla ano, vzdělání je tou cestou. A moje třetí poznámka, všechny ty legislativy, všechny ty nástroje, všechny ty neziskovky jsou vlastně ideologickým znásilňovačem, který si, budete-li mít nepohodlný názor, tak použijí všechno, co mají, i když k tomu jim žádné nařízení a žádný objektivní důvod, i když žádný takový mít nebudou. A já vám řeknu příklad, proč mi i dnes vyhodilo jeden můj článek, který byl naprosto, naprosto nevinný, vůbec nebyl politický. Jsem rodinná advokátka, píšu s kolegyněmi, tamhle vidím jednu kolegyni, monografii o pečvorkových rodinách. To je nové téma. Polovina z vás vychovává, se rozvedla a vychováváte svoje děti, vaše děti, naše děti. Není k tomu žádná literatura, není k tomu žádné zdroje k tomu nejsou. A my rodinní odborníci píšeme o tom, jak je to složité, jaké vazby tam jsou, na co máte být připraveni. Tak jsem jednu kapitolu vyvěsila na blog i dnes a smazali mi to s informací. A jak jste přišla k těm svým tvrzením, jakože v pečvorkových rodinách se děje to a to, že matky dělají to a to, otcové, a že tam chybí zdroje. Tak jestliže já tvořím ten zdroj a já jsem 35letá zkušenost se 7000 klienty, tak kde máte vzít ty zdroje? Jinými slovy, budou-li vás chtět mlátit po hlavě, tak vás budou mlátit na vymyšlených důvodech a prostě na ideologii. Prosím, nedejte se, braňte se, volte líp a zvedejte hlavu. Já možná ještě Danielu doplním o dvě maličkosti. Jedna je ta, že Daniela vás tady vyzývá, abyste se nebáli a projevovali svůj názor, nebo třeba i vašim přátelům řekli, ať ho projeví. A my jsme dělali loni, jestli se nepletu, když ta kolegyně Natálie, která to měla se mnou na starosti, mě opraví, průzkum o svobodě projevu, kde jsme se mimo jiné ptali lidí na to, zdali se autocenzurí. A myslím, že tam mezi 70% a 80% vyšlo, že ano, že jo. Z nějakých samozřejmě obav o ztrátu profese, něco podobného. A my jsme tady, vy jste tu, většina z těch panelistů tu nebyla dopoledne, my jsme tu měli moc krásnou otázku od jedné dámy vzadu, která, myslím, že to ještě je, která se právě ptala, co vlastně já jako občan můžu dělat, když jsem teda označovaná za ten antisystém, že jo, jak je popsán v té extremistické zprávě a mám teda pocit, že jsem úplně jako někde na okraji a co můžu dělat. Já vím,
že to je hrozně blbá rada, že ty všechny rady, co tu zazněly, tak jsou takový jako klišé, který vlastně nic neznamenají, ale opravdu neautocenzurovat se i přes tu obavu, kterou zatím máte, protože to si myslím, že je jako základ všeho, a to tady navazuju na Danielu. Já dodám možná na to, buďte hrdí, protože jste v dobré společnosti. A možná ještě nechám, než Lukáš, jak vám hned dojdu, ale možná nechám reagovat Dalibora na Danielu, protože proč? Já se chci na něco doptat. Daniela tady mluvila o tom smazání článku v iDNESu, protože nebyl dostatečně ozdrojovaný. To by teoreticky mohlo být nějaký, jako, nějaká definice, nemáte tady dostatečný zdroje, tak teda to není jako článek adekvátní médium, ale my tu máme spoustu médií, které třeba jsou i nějakým způsobem financovány různými našimi nezávislými spolky a tak podobně, například Forum 24, pana Šafra, který dost často třeba i Společnost pro obranu svobody projevu si bere do pusy, když to tak řeknu. A nikdy jsem tam teda zdroj nevěděla. Když jsme se domáhali toho, když o nás psali, že jsme teda, myslím, že o mě konkrétně dokonce, že jsem proruská úplně blbá, domáhala jsem se toho, že teda bych jako ráda věděla, proč konkrétně, tak mi bylo vždycky řečeno, že ale to přece nemusí zdrojovat, protože to je názorový článek. Tak jaký na to máte, Dalibore, názor? Nemusíte ho zdrojovat. První věc, já jsem právě vyzýval k naději. Já vidím třeba to, co se děje, k tomu, co jste říkali, že to je beznadějné. Já vidím třeba naději v tom, co se stalo v Holandsku, v Nizozemsku, které se ostře postaví proti současné migrační politice. Vidíme to v řadě jiných evropských zemích. Naopak si myslím, že je hrozně důležité jít k současným nebo blížícím se evropským volbám. A teďka k tomu, já bych asi... každé médium má jiná pravidla. Já prosazuju, že pokud požádám nějakého autora nebo nějaký autor, zavedený autor, napíše nějaký text, já mu do toho nějak nezasahuji. Jo, může to, já si u vás myslím, že půjde, ve vašem případě půjde o ideologickou věc, zcela jednoznačně. Protože jim to nějak nevyhovuje. My máme třeba zkušenosti s tím, že když píšeme o genderu, transgenderu, nebo když máme na to ten podcast, tak máme vždycky relativně nízká čísla z těch externích zdrojů, protože jsme cíleně, tato tematika je cíleně potlačovaná třeba Googlem a velkými platformami, že ten obsah nezobrazují. Je silný třeba na naší vlastní organické přímé návštěvnosti, ale u těch velkých platform je významně potlačováno. V případě to, co popisujete, nemůžu si být 100% jistý, neznám ten případ, ale tam půjde o... ty motivy jsou jednoznačně ideové. A k tomu serveru, jehož jméno já vůbec nechci vyslovovat, protože mi za to vůbec nestojí, abych se jim zabýval, protože je to ten nejodpornější, co v posledních letech na mediálním trhu vzniklo právě pro svoji nekorektnost, agresivitu, žlučovitost, a já mám v současné době takovou strategii, že se k ním vůbec nevyjadřujeme, zcela je ignoruju a vůbec nechci se špinit, jazyk si nechci špinit tím, že bych to jméno toho severu vyslovil. Děkuji moc. Ano, to je za potlesk. Možná chce tam Natálko, Honzo, chcete reagovat? No, já jsem vlastně chtěl o něčem podobném mluvit v reakci na to, co jste tady v tom předchozím vstupu Gábino zmínila vy a co řekla i paní senátorka. Já bych to jenom rád upřesnil. Ono to cenzurování prostě v klasickém nebo privátním médiu, to je trošku jako protimluv. V tom privátním nebo klasickém médiu neexistuje žádný nárok na to, že vám tam něco otisknou, nebo prostě každé médium má svoji prostě redakční politiku, svoji ediční politiku prostě, a to médium se vydává, co chce prostě. Vydává si svoje autory, vydává si svoje externí autory a přispěvatele a musí se samozřejmě řídit zákony, musí se řídit i tiskovým zákonem, musí
vydávat nějaký prostor na opravu a samozřejmě, protože to médium je zodpovědné za to, co vydává podle zákona, tak je zodpovědné v občanskoprávním řízení a je zodpovědné v případě, že se uvěří něco, co tedy vysloveně může být i předmětem trestního řízení, jakkoliv se to málo kdy používá, tak prostě ta zodpovědnost je tam jasná. Neexistuje prostě, že nějaký nárok na to, že vám nějaké soukromé médium bude cokoliv vydávat. To prostě každé to médium má svoji politiku, někdo chce mít větší jako pluralitu názorů, někdo chce mít menší pluralitu názorů, někdo chce vysloveně šířit nějaký názor, někdo zase ne, ale jenom se prostě všichni projevujeme v rámci zákona. Tím se dostávám k tomu, můj tedy postoj ohledně sítí je, že ten hybrid, který vzniknul, je vysloveně toxický. Buď jste tedy svobodná platforma, která není, kde může každý uveřejnit, co chce, samozřejmě v rámci stávajících zákonů, ústavy a tak dále, kde nesmějí existovat, jak tady říkal Dalibor, velice klíčové, potom ty anonymní účty a každý tedy člověk, který na té platformě na svoji jméno, na svoji adresu tedy zveřejní něco, tak je za to sám zodpovědný, pokud tam vyzývá k násilí na někom konkrétním, prostě pokud popírá holokaust a tak dále, tak je za to prostě ten jednotlivý člověk jako zodpovědný. A druhá varianta je, že pokud tedy ty sítě mají moderovat obsah, tak se v tu chvíli chovají jako to soukromé médium, na která se vztahují prostě všechny normální zákony, které jsem tady zmiňoval předtím. To znamená, když moderujete obsah, tak máte mít prostě svoji teda redakční radu, máte mít svoji redakční politiku a když někdo říká, no ale to takhle nejde, to by ty sítě zanikly a co by potom lidé dělali bez těch sítí, tak já na to odpovídám, to mě vůbec nezajímá, jo? Mně to je jedno, co by lidé dělali bez sítí a když někdo říká, no a teď by se úplně zahltil soudní systém, jak tady pan Zelený říkal, že už se řeší 18 miliard nějakých stížností, ročně tam řeší prostě v Bangalore někde, nebo umělá inteligence to řeší, nestíhá to, tak kdyby se zahltil soudní systém, tak já na to říkám, taky mě to vůbec nezajímá, že by se zahltil soudní systém, to není můj problém, jo. Ale prostě vzniknul tady hybrid, prostě který není ani médium, ani to není svobodná platforma a vlastně všechno, co se kolem toho vymýšlí, jsou vlastně úplný blbosti a nedopadne to dobře. Děkuju moc. Možná jenom v rychlosti doplnění, o tom se já to už nebudu rozšiřovat to téma, protože legislativně o platformě versus médiu bychom se mohli bavit ještě zase další celý den, ale ono ještě navíc teď tu máme a to vlastně je to, co Daniela jmenovala takzvané seznam médium, kteří se zaklínají tím, že právě budou každý názor jakoby vysílat ven a tady samozřejmě navážu na Honzu Macháčka, tady samozřejmě a je v celku jedno, jestli se to týká platformy anebo právě média, v tomto případě si myslím, že, nebo já si to nemyslím, my to máme tím výzkumem i potvrzený, vidím, že lidem vadí hlavně ten dvojí metr, to znamená, když to řeknu úplně jednoduše, pokud by byl vydán článek Pavla Novotného, který tam vystřihne 1000 slov prostých za sebou a vyzve někoho skákat ze skály a bude schvalovat něčí smrt, tak pravděpodobně projde na tom seznamu, zatímco článek o pačvorkových rodinách Daniely Kovářové ne. A to si myslím, že se musí řešit na všech těch legislativních úrovních a to vlastně způsobuje tu nespokojenost té společnosti. Já vidím, že tady všichni kývete hlavou, takže vidím, že to vlastně zní v hlavě i vám. Já určitě nechám reagovat Lukáše Zeleného, protože nejenom na mě, co jsem říkala předtím, že jsem to nestihla doříct úplně, ale klidně i na Honzu Macháčka. Děkuji ještě za prostor. Já jsem si tady dělal opět poznámky, ale byl bych moc dlouhý, takže budu vybírat jenom některé z nich. Já jsem tam už na začátku říkal, že aktivně vykonávat kompetence bude Český telekomunikační úřad moc až po účinnosti nového zákona o digitální ekonomice, což ale v žádném případě neznamená, že ty online zprostředkovatelské služby, těch poskytovatelé, by ty povinnosti už neměli plnit. Oni je plnit mají, protože to nařízení je účinné. Takže pokud zasahují do nějakého obsahu,
tak to musí odůvodnit ten zásah a poučit o možnostech nápravy. Navíc vlastně to, co vy tady zmiňujete, jsou často sociální sítě a sociální sítě nebudou spadat do kompetence českého národního koordinátora. On bude sdílená kompetence, protože jsou to velmi velké platformy, nad 45 milionů uživatelů a to je ten dolní jako limit. Jo? To není, že mají 45, ale to dolní limit, tam to budou stovky milionů uživatelů. A oni spadají do sdílené kompetence Evropské komise a národního koordinátora v zemi, kde jsou usazené, tedy irského koordinátora. A irský koordinátor má adaptováno, je pověřen a má už ty kompetence, takže stížnosti, které vznikají na území Evropské unie a jsou předány irskému koordinátorovi, tak on je musí posoudit a nějak v té situaci rozhodnout. Záleží samozřejmě, čeho se stížnosti. Já vám možná ještě do toho skočím, protože já se doptám, protože to si myslím, že je věc, která vlastně tady všechny zajímá. Pokud teda pošle tady blokovaný uživatel stížnost na vás a vy to předáte irskému koordinátorovi, tak ten uživatel, který poslal tu stížnost na vás, má očekávat odpověď od něj nebo od vás? Jde o to samozřejmě, koho se ta stížnost týká. Pokud by se týkala českého subjektu, tak my v současné době nemůžeme posuzovat, protože na území České republiky potřebujeme ten adaptační kompetenční vlastně zákon, který nám dá kompetenci. Bude-li se to týkat zahraničního poskytovatele, tak my samozřejmě, když obdržíme stížnost, tak se na ní podíváme, zamyslíme se nad ní, protože musíme posoudit tak, nemůžeme ji jako posuzovat do nějakého detailu, ale podíváme se na ní, jestli obsahuje náležitosti, které by obsahovat měla. Důležité je upozornit, pokud nám někdo pošle stížnost, kde napíše ošklivý poskytovatel mi něco zablokoval, tak my s tím nic neuděláme, ani to nepředáme, protože to není jako nic, co by bylo k předání. My potřebujeme vlastně ty informace, co se stalo, kdo si stěžuje, na koho si stěžuje, proč si stěžuje. A měly by tam být samozřejmě i nějaké jako důkazy, když to hodně zjednoduším, řekněme, z pravidla to budou print screeny, nějaké obrazovky, kde bude uvedeno, tenhle příspěvek jsem měl, tenhle příspěvek se mi ztratil, tohle mi platforma napsala a třeba na nic dalšího už nereaguje. Ano. Je-li to stížnost takhle podložená, my se na ní podíváme, přeložíme v podstatě a pošleme irskému regulátorovi, koordinátorovi, který už posoudí tu stížnost, jestli je oprávněná, není, a ten o ní rozhodne. A on má na to nějaký limit časový? Přiznám se, že nevím, jaký je tam limit, protože tam vzniká i vstupuje do toho irské právo. U nás samozřejmě ty limity jsou poměrně krátké, vyplývající ze správního řádu, ale nevím, jak je to v Irsku. Děkuji. Můžu ještě poznámku. Tady vlastně i paní senátorka zmiňovala, i kolegové tady zmiňovali, že jim třeba někdo smaže v diskuzi příspěvek, nebo jim zmizí článek. Ale pozor, to nařízení DSA nemluví jenom o sociálních sítích, ono mluví o online zprostředkovatelských službách. Kam spadají jednak třeba prostý přenos, to jsou, řekněme, poskytovatelé internetu. Pak tam spadají ti, kteří ukládají krátkodobě data, takzvaný catching, ale pak tam spadá ten, kdo nakládá s vašimi daty, takzvaný hosting. Ale do hostingu nespadají jenom sociální sítě, ale tam mnohdy spadnou i nejrůznější česká média. Takže pokud nějaké médium má diskuze a v ty diskuze jsou nějakým způsobem moderovány, tam mazaný příspěvek, tak opět mají tu povinnost říct, proč odstraňují nějaký příspěvek a sdělit možnosti nápravy. To samý pak spadá i třeba k těm různým blogovým platformám a tak dále. Jo, my jsme si to hodně tu diskuzi zjednodušili na sociální sítě, ale ono to není jenom o sociálních sítích, ono je to o poskytovateli hostingu. My jsme to tady na začátku říkali, že my jsme vlastně vznikli kvůli sociálním sítím, ty nás jako donutili, aby jsme založili Společnost pro obranu svobody projevu. Proto se bavíme hlavně o nich, ale samozřejmě netušili jsme, jak za ty roky, co budeme fungovat, jak se ta problematika rozšíří. Každopádně myslím, že vlastně končíme relativně pozitivně, protože spousta tváří, které tu vidím, byla na loňské konferenci a to jsme ještě neměli vlastně ani ten posun, ani k tomu ČTU, tedy českému koordinátorovi, který, jak vidíte, tady něco se řeší. Snaží a to, jak to bude implementováno a jak to spolu vyřešit zvládneme, to jsme zvědaví. Vlastně podobně, jak popisujete to, jak vám má člověk podat stížnost, tak úplně stejně my jsme fungovali doposud s tím sběrem případů, který jsme 3 roky dělali. Takže aspoň vidíte, že už se nemusíte obracet jenom na nás, ale můžete rovnou na ČTU a my si myslím velmi brzo uděláme nějaký třeba i rozhovor a návod, který budeme prezentovat. No ale já už chci dát hlavně prostor vám, protože jsme opravdu pár minut před koncem. Vidím, že se tak nějak různě hlásíte. Myslím, že první ruka nahoře byla tam.
A jo. Dobrý den, moje jméno je Čížek a já bych uvedl kazuistiku svoji a pak bych měl dotaz buď na všechny nebo na některého z vás ohledně DSA. 30. března 2021 jsem prezentoval petici lékařů, takzvaný otevřený dopis lékařů. Shodou okolností to natočil režisér Igor Chaun. Do 24 hodin to mělo 65 000 zhlédnutí a bylo to smazáno. 8. listopadu 2021 jsem udělal rozhovor pro Svědomí národa, který byl smazán, ač byl převážně o lékařské etice. A nejnovější případ, 20. listopadu 23 jsem vystoupil dokonce přímo v parlamentu na semináři, který organizoval pan doktor Zlínský. Tam jsem mluvil o dezinformacích ministerstva zdravotnictví a vznesl jsem pár dotazů na následky po očkování. Moje prezentace měla 15 minut, bylo to dáno na YouTube a do 5 minut to bylo smazáno. Ten cenzor ještě ani nemohl vědět, o čem budu mluvit. To znamená, logické vysvětlení je, že se angažoval někdo z certifikovaných udavačů, práskačů či bonzáků. A můj dotaz zní, myslíte si, že to DSA mě v budoucnu před tady tímto ochrání, anebo mě spíše ještě více skřipne? Děkuju. Děkuju moc za dotaz. Kdo si chce vzít slovo? Já samozřejmě musím být poměrně opatrný, protože neprezentuju svůj názor, ale zastupuji ústřední orgán státní správy, takže nemůžu hodnotit konkrétní situaci, nebo co se stalo, navíc to bylo v roce 2021, takže samozřejmě tady nařízení DSA v tu dobu ani nebylo. Je pravdou, že takzvaní důvěryhodní oznamovatelé, Trusted Flagger, jsou tady už poměrně dlouho. To nařízení DSA zavádí takzvaně certifikovaného důvěryhodného oznamovatele. Certifikovat ho bude zase národní koordinátor pro nějakou konkrétní oblast, které se ten důvěryhodný oznamovatel věnuje. Když to zjednoduším, bude-li někdo certifikován třeba v zájmu ochrany autorských práv, nemůže oznamovat třeba obsah na týrání zvířat. Jo? Je to nějaká jeho specializace, který by se měl věnovat. Pokud se nikdo nepřihlásí v nějaké oblasti, tak prostě nebude, nic se neděje. Ale ty Trusted Flagger jsou tady už delší dobu. Oni totiž i sociální sítě nebo obecně poskytovatelé hostingu si už kdysi všimli, že jsou nějaké skupiny, které jim oznamují to poměrně hodně a třeba se trefují, kdy je to v rozporu s jejich smluvními podmínkami. A dávali jim jako jistou přednost, ale je to tady 10-15 let, takže třeba to nařízení nepřichází s ničím úplně novým, jenom tomu dává pravidla. Jo, ono říká, kdo se může certifikovat, co pro tu certifikaci musí splnit, jak má být nezávislý, jak má být odborný, ale zároveň on bude mít tu možnost upozornit třeba na nějaký z jeho pohledu nelegální obsah, upozornit třeba sociální síť, ale to neznamená, že mu má být vyhověno. Ono to jenom znamená, že jeho upozornění má být přednostně vyřízeno nebo včasně vyřízeno. Ale není to nic, co by říkalo, on má vždycky pravdu, tohle se má mazat. A platí dál, i když upozorní nějaký certifikovaný důvěryhodný oznamovatel, musí se postupovat podle těch pravidel, které já už jsem tu řekl. Odůvodnit, proč třeba ten příspěvek je odstraňován nebo není, poučit o možnosti nápravy a k čemu jsme se nedostali v tom průběhu, že tady budou i ti mimosoudní řešitelé sporů a ta možnost bude obrátit se na ně, aby posoudili, jestli ta platforma postupovala správně nebo ne. A samozřejmě vždycky je možnost obrátit se na soud. Jo? Nařízení DSA, ono v podstatě neřeší obsah. Ono dává nějaká pravidla procesu. Jo? To je v podstatě to je proces. Neřeší obsah, řeší proces. Říká, ty můžeš něco oznámit, má to být rychle vyřízeno a pak pouč o možnostech nápravy. A ta je pak třeba soud nebo subjekt mimo soudního řešení sporu. Samozřejmě si i zatím musíme klást otázky, jak zajistíme, že třeba ten certifikovaný
jsem zapomněla, jak se to jmenuje, říkám udavač, právě, no, že nebude toho zneužívat pro mazání nepohodlných názorů a tak podobně, ale zase to už je na strašně dlouhou debatu a já myslím, že když jsme to tady otevřeli, tak určitě bychom to měli otevřít a tu debatu vést dál, ale já jsem tady viděla ještě tři ruce nahoře, zkusíme ty tři dotazy, jenom vás poprosím, protože už se opravdu uchyluje náš čas, abychom jako stihli i ten hokej pak pustit samozřejmě, takže první ruka byla tamhle vzadu, pak tady vepředu a pak Leoš, jo? A prosím, prosím, stručné otázky i stručné určitě, odpovědi. Ono, ano, bude to velice stručně a rychle. Já jenom k té diskuzi musím říct, že kvůli těmhle těm bizarním nařízením, které tady byly jmenovány, tak jsou teď ty pojmy kvůli té cenzuře typu mentální zdraví nebo respektive ochrana přírody nebo tohle jako slova můžou ublížit fakt kvůli těm bizarním nařízením jsou znevažovaný kvůli cenzuře. Mohl bych o tom mluvit půl hodiny, 10 hodin a tohleto, jo, do médií, už mě některý řekli, ať se vyjádřím do médií, tak já se nechci propůjčovat, ale chtěl bych o to poprosit. A teda moje otázka bude taková trochu neobvyklá a trochu psychologická, bude adresována paní doktorce Kovářové, jelikož je paní doktorka rovněž zaměřená na rodinné právo, tak mě napadlo udělat takovou syntézu jejího zaměření s touto konferencí. A mám kamaráda, jehož rodina měla v péči maminku, a jeho babičku, která již měla stařeckou demenci a zkrátka měla problémy s chováním a možná i poruchu chování. No takže ta rodina tím trpěla a zkrátka jeho táta je velmi citlivý na určitý tyhle ty pojmy ohledně té cenzury, protože z mě se zdá, jako že mu to může připomínat že mu ty komentáře mohou připomínat počínání jeho maminky, bohužel. Ale chtěl jsem se zeptat, jak by se dalo takovému člověku pomoci, aby se zbavil té přecitlivělosti, která se projevuje právě zejména chtíčem po cenzuře. Jo? Jaká by byla pomoc v důsledku nepříjemných okolností? Děkuju. Já nejprve řeknu, že tady budou po skončení konference, takže jestli chcete, tak si pak dáme kávu venku a zkusíme to probrat podrobněji. A jinak si myslím, že právně se to řešit nedá, že lidsky dobrý terapeut, dobří přátelé, rozšlapat chytrý telefon, odpojit se ze sociálních sítí, což je mimochodem obecná rada, kterou se můžou řídit všichni ti, kteří se neživí veřejnou činností a novinařinou a podobně, ale lze jí doporučit. A jestli by něco vzdělání mohlo udělat, tak by mělo začít s tím, že chytré telefony co nejdál a v kontrolované míře a podobě. A určitě ne to, co vidíme venku, že se dávají malým dětem do ruky. Děkuju moc, mě v tom dotazu velmi zaujal pojem chtíč po cenzuře, to budu používat. Tak pak další dotaz byl tady. Tak, dobrý den, Aleš Žamér. A já se chci zeptat, když náš ministr zahraničí mluví o ruské chobotnici, tak mě by zajímalo, co si myslíte vlastně o tom gruzijském zákoně, který tam teďka jako prochází, protože mi to přijde vlastně mnohem lepší pro svobodnou společnost, než nějaký tady jako dezinformace, který mají řešit neziskovky, tím spíš, když vlastně nemáme tenhle zákon a nevíme, jak ty neziskovky jsou placený. Tak jestli si o tom, co si o tom myslíte? Já asi tam nebudu odpovídat na to, že neznám podrobnosti toho gruzinského zákona, ale možná je tady dobrý téma a relevantní téma k té naší debatě, jestli bychom v České republice potřebovali nějakou legislativu, která by donutila neziskové organizace přijímající nějaký výrazný podíl rozpočtu ze zahraničí nějak označovat nebo po nich chtít nějakou zatížíte nějakým kontrolním mechanismem. Jo? Za nás, my jsme o tom debatovali v SOSP a myslíme si, že to jako je dobrý krok. Že prostě ti fact-checkři, ty neziskovky, které budou hodnotit média, budou je rankovat, tak znát informaci o tom, jestli třeba polovinu rozpočtu nemají od ambasád cizích zemí, jo, ať už z východu nebo ze západu, to je úplně jedno, je pro ten stát, si myslím, důležité a je to i pro ochranu nějaké národní bezpečnosti.
prosím, nemějte velké očekávání od jakékoliv legislativy, ani od toho prováděcího zákona. Všechno je špatně, nemáme žádné legislativce, kteří by uměli napsat stručný, jasný, jednoduchý zákon. Nevěřte tomu a kdo ho bude chtět obcházet, ten si ho obejde. Pokud zablokujete činnost parlamentu na několik let, je to to nejlepší, co můžete udělat. Já možná bych jenom doplnila, že vlastně Vlasta tady zmiňoval zákon na národní úrovni, který právě jsem zmiňovala předtím já, že udělal Orbán a byl mu smeten Evropskou komisí ze stolu. To samozřejmě neznamená, že by na té národní úrovni neměly pak být další snahy něco podobného zavést, protože čím víc těch států členských Evropské unie na národní úrovni bude proti tomu protestovat a teď to řeknu zprostě a zvedne tu prdel ze židle a nebude jenom se o tom bavit, tak už kolikrát se nám zdálo, že Evropská unie, že to vypadalo, že tam nejde nic bojovat a nakonec se to prostě podařilo. Takže zase tady navazujeme na to, prostě něco dělejte. Něco dělejte i přesto, že to zpočátku třeba vypadá beznadějně. Pojďme na ten poslední dotaz. Já se omlouvám, já už pak jich nestihnu víc a to byl tady Leoš. Ano, děkuji vám. Vážené dámy a pánové, vážení panelisté, jak už jsem byl uveden, jmenuji se Leoš Pavlica a svůj dotaz asi budu směřovat primárně na paní senátorku, jelikož vím, že se zajímá o problematiku školství. Chci hovořit o něm, protože jsem jeho součástí, se studují gymnázium. Celý den se nám tak trochu nese v duchu kritiky neziskových organizací, já v tom budu pokračovat, protože chci se zeptat, jak hodnotíte, nebo jak vy z vašeho pohledu právě nahlížíte na stav svobody slova studentů, ale i pedagogů ve školství, protože všichni se asi tady shodneme, že škola by měla být politicky neutrální, akademická půda, to je samozřejmě jasné. Jak potom hodnotíte, když do škol jsou vpouštěny aktivistické neziskovky typu, dovolím si jmenovat jako jednu asi za všechny, Prague Pride a tak podobně. Tu jsem tedy naštěstí nezažil. Já mám osobní zkušenost s neziskovkou Mary Smil, která nám přišla vysvětlovat, jak musíme podporovat děti v Africe. A měli to takové velmi tendenční, korektně řečeno, abych to nemusel rozvádět. Ale když jsem potom už zkoušel domluvit u nás ve škole přednášku právě Společnosti pro obranu svobody projevu, protože tam má program pro školy poněkud zajímavý, tak už je s tím problém. Je to taky docela palčivý problém pro svobodu projevu. Proto mě zajímá váš vhled na věc. Máme 6 až 8 hodin, abychom to dopodrobna probrali. Já přemýšlím honem, jak to rychle zkrátit, protože vím, že jsme měli ve 4 skončit. Je to zaprvé ideologie je všude. Víra náboženská, podobná křižáckým výpravám všude. A za třetí rys státního outsourcingu. Stát se snaží spoustu agent, které buď neumí, nebo tvrdí, že nezvládá předat na jiné instituce, třeba v tomhle případě na neziskovky. Myslím si, že je to špatně, že by měl stát definovat veřejný zájem. Mimochodem před 4 hodinami jsme v Senátě v komisi pro dohled nad sdělovacími prostředky probírali zprávu České televize a Českého rozhlasu a mý slovutní kolegové tam tleskali České televizi a Českému rozhlasu, jaké má krásné zahraniční zpravodajství a jak plní ten veřejnoprávní účel a cíl a jak potřebuje zvýšit ty poplatky, vysteď ten Baxův návrh. A já jsem si jenom říkala, ale ta komise je kontrolní orgán, ta by měla hlídat a sekat a jenomže jestliže se budou všichni kolem poplácávat po zádech, tak se ta situace nezlepší. Volte jinak, volte jiné lidi, volte alternativní, já nevím, všechny možné strany, které svobodu slova mají ve svém názvu a lidi, kteří se nebojí. Děkuju, to byl vlastně, myslím, moc krásný závěr naší konference a dokud nezakáží ty neziskovky ve školách, o což se samozřejmě snažíme i my jakožto neziskovka, tak vyvažujte a zvěte i neziskovky jako Společnost pro obranu svobody projevu do škol. Já tady mám hned v první řadě Alexe, kterému se to podařilo protlačit v jeho škole.
A byli jsme tam nedávno přednášet na střední škole s Danem Vávrou a myslím si, že to mělo velký úspěch a velmi v dobrém mě překvapilo, jak ti studenti, i kteří s námi nesouhlasili, opravdu byli ochotni té konstruktivní diskuze. Takže většinou to jde opravdu, jak se říká, ryba smrdí od hlavy, od zhora, od toho systému, i když třeba ti studenti by i rádi diskutovali a nějakým způsobem se dozvěděli něco z druhé strany. Ještě než to úplně ukončíme, než předám slovo našemu řediteli, tak já vás ještě namotivuju tím, protože jsem viděla tady spoustu dalších zvednutých rukou, tak já vás namotivuju k tomuto s námi zůstat. My vlastně od teď, až to ukončíme, až do 6 hodin, můžeme ještě okupovat Kaiserštejnský palác a můžeme ho okupovat nad cateringem, který pro vás máme venku připravený a nad sklenkami vína. Máte na výběr i bílé, i červené a pečlivě jsme je vybírali, protože víno máme rádi. No a pro ty z vás, kteří opravdu by spěchali domů na hokej, tak pro ty jsme zařídili, aby tady na těch dvou obrazovkách za mnou od 16:20 hokej probíhal, to znamená, že tu klidně můžete zůstat a diskutovat nad svobodou projevu i nad tím hokejem. A já doufám, že i někteří mý panelisti, kterým moc děkuju, že jste tu byli a měli tak erudované proslovy, že tu zůstanou i někteří s námi a budete se jich moc třeba zeptat i osobně. Já vám ještě jednou moc děkuju a předávám pro poslední slovo mikrofon našemu panu řediteli Vlastimilu Veselému. Nebojte se, nebudu nic dlouhého už říkat, protože se všichni těšíte na nějaké občerstvení a na možná společnou oslavu nějakých gólů, tady můžeme zajásat. Já jsem přemýšlel, čím to nějak optimisticky zakončí, tady ty naše pesimistické dnešní debaty, a zvolím asi toto. My jsme si v listopadu 89 vybojovali svobodu. Takhle si to říkáme léta, takhle to si myslím mnoho z nás cítí. Či co jsme si vybojovali? Svobodu slova, nechtěli jsme cenzuru, nezvolili jsme si podporu masové ilegální migrace, nechtěli jsme popírání biologických faktů, co se týče třeba pohlaví, nevolili jsme si jinou podporu nebo v podporu jiné formy rodiny, než je jedna matka, jeden otec a děti. A teď můžu pokračovat, jo, klimatické záležitosti, regulace ekonomiky, čili navážu na to, co tady zmínila paní senátorka a na tu zprávu o extremismu. Přátelé, my nejsme antisystém, oni jsou antisystém. Ta svoboda slova, to je systém, to je režim, který tady jsme měli, máme a chceme mít. A my se za to nemusíme stydět, za to, co my bráníme. Takže nestyďme se, neustupujme a podporuju názory tady kolegů, pojďme volit v červnu jinak. Pojďme to celé změnit a vzít si to zpátky, co jsme tady vždycky měli. Děkuju. Děkujeme a teď všichni do foaje na víno a catering.